Čau lidi, vítám vás tady u toho speciálního vánočního videjka. Tady s Fančou jsme si připravili vlastně nějaký motivy tetovaček, samozřejmě ve vánočním duchu, pohodičky. Dozvíte se od nás nějaký tip pod stromeček k Vánocům. Do komentů nám můžete klidně tady Fanče a mě napsat, jak ten ruch ohledně Vánoc a sklon, vítání všude po obchodácích, nákupy všelijakýho jídla, jakože toho bude zase kotle, zvládáte. My s Fančou to máme docela dobrý, že jo? Tak, vidíte. Takže nejsem Santa Claus ani Ježíšek, mý jméno je Honza a točíme tady s Fančou vánoční special. Třeba vás to trošku namotivuje, pokud nevíte, co k Vánocům nebo co dát pod stromeček. Všechno se dozvíte následovně ve videu. Bylo, aby to nebylo, kdyby to nebylo o tetovárek, třeba poukazy. Tady s Fančou myslíme poukazy na tetování, takže dobrý tip. Můžete napsat, tadyhle z toho objednat se, já vám nějaký poukaz vystavím a můžete se domluvit třeba s Ježíškem a ten ho doručí pod stromeček. Jestli někdo nechce tetování, tak to můžete brát taky jako tip, třeba na nějaký voucher na wellness, na nějaký hory, na nějakou společnou zábavu, anebo jenom tak nějaký akční kupónek prostě na nějaký zboží, ať už je to oblečení, hračky, cokoliv. Takže berte v potaz, tady s Fančou jsme vám možná do hlavy dali nějaký tip. No a co si myslíš, Fančo, o nějakých motivech na tetování? Třeba jakože nechala by si nějaký udělat, nebo ti to přijde úplně jako naprostá hloupost? No, záleží o tom, co máte rádi. Tady Fanča mlčí, no nevím proč, třeba se na konci nějak rozkecela, no uvidíme. Vánočních motivů, co si takhle můžete nechat vytetovat, je fakt strašně moc. Například vám můžu napovědět, může to být nějaký takovýhle skřítek, nebo jiná postavička z vánoční pohádky, která frčí. No, anebo to můžou být jenom symboly, které jsou i v perníčkách, který vlastně de facto teď začínáte pít, nebo už máte na peči. Perníčka samotného, který byl třeba ve Šrekovi, anebo tam může být zvoneček, nějaká podkovička, kometa, může se to zkombinovat s Malým princem, přes který padá vánoční kometa. Je to různý, takže záleží jenom. Budeme rádi za nějaký to sledování, za nějaký like, hoďte nám tam nějaký sdílení a tady s Fančou se budeme těšit třeba příště, anebo taky bez Fanči. Čau!